lepší. Máte tady něco, co přišlo za to, za, já za tohle zkromážení. To je skutečnost, to je realita, pane předsedo, tak se podívejte na ní pořádně. A obecně závazných vyhlášek obce. Jste povinni se řídit pokyny policistů. V případě neuposlechnutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Výzva policie České republiky, toto shromáždění bylo řádně ukončeno a opustíme vyhrazený prostor. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. V případě neuposlechnutí může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Dění bylo řádně ukončeno a opustíte vyhrazený prostor. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů. A nic neděláme nezákonného! Jsme jenom rádi! Jenom tady stojíme! My pokud zákonně postojíme! Ano! Chceme lístek do muzea! A ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. V případě neuposlechnutí může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Thank you.
a opustíte vyhlášku. Proč to budu se jako tvůj kolega minule, co? Jo! Jsou policajti České republiky. Výzva policie České republiky. Toto shromáždění bylo řádně ukončeno. Opustíte vyhrazený prostor. Dodržujte příkazů policie a vyhrazený prostor. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. V případě neuposlechnutí této výzvy. Výzva policie České republiky, toto shromáždění bylo řádně ukončeno. Opustíte vyhrazený prostor. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. Výzva policie České republiky, toto shromáždění bylo řádně ukončeno. Opustíte vyhrazený prostor. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. V případě neposlechnutí. Ty poprosím novináře, ti, co natáčí, dneska tam nepustí nikoho, ani mě. Vyhrazený prostor před budovou Národní muzea. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. V případě neposlechnutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Obecně závazných vyhlášek obce. V případě neposlechnutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků.
prostor před budovou Národního muzea. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. V případě neuposlechnutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Nyní bylo řádně ukončeno. Opusťte vyhrazený prostor před budovou Národního muzea. Dodržujte příkazů policie a ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. V případě neuposlechnutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků.